Tak krásný den. Vítám vás tady na naší přednášce o superpotravinách. A já bych začala takovým příběhem, ještě než se představíme. Vlastně, když jsem přemýšlela, o čem vlastně budeme povídat, tak pořád jsem si říkala, tak o čem to bude. A pak jednoho dne měla takový docela silný zážitek, že vlastně jsem měla jít k doktoru, že jako kdyby jsem se mám zdála trošku tlustá, tak to není tím, že bych hodně jedla, ale čekám miminko. A právě jsem měla jít do poradny a jako, sice jsem poměrně dobrý řidič, ale teď v zimě jsou prostě silnice některé trošku namrzlé a já měla prostě intuitivní takovou představu, že se vybourá. A měla jsem prostě strach jet prostě 10 kilometrů do sousedního města. A tak jsem se ptala manžela, jestli by mě nedovezl. Jenže jemu se to zas až tolik nehodilo, měl něco v práci. A tak tak to zvládneš, silnice jsou docela dobrý. No ale vlastně druhý den, furt jakoby jsem to tak jakoby vnitřně cítila, že jako úplně se mi nechce jít samotný. No ale tak i když manžel vlastně pak čekal, jestli teda jo nebo ne, tak jsem říkala, tak já to zvládnu. Dala jsem na ten rozum, že prostě zvládnu je 10 kilometrů. No a pak jsem pořád jakoby tak nějak, jak jsem jela, tak jsem říkala, takový krásný východ slunce, bych se měla zastavit a pokochat. No ale pak jsem říkala, nebudu se zastavovat přece a jela jsem dál, jenže jsem to vzala cestou, která je trošku zkratka, že? A jak to je s těma zkratkama, tak tam byl led. Takže já v tu chvíli prostě jsem najednou měla úplně neovladatelný auto a to se mě mihnul celý život před očima, co vlastně, jak vlastně jsem to cítila, že vlastně z toho vesmíru, by se dá říct, jsem měla nějaký ponuky, že teda opravdu mě má dovíc ten manžel. A teď to auto prostě jelo úplně jako rovně a teď už to jako silně se zatáčela, tak už zase viděla, jako že teda jsem vybouraná a najednou v té zatáčce se to nějak chytlo a nevybourala jsem se. Jo. Takže ani škrábek, ani miminku se nic nestalo, ani mě. Ale úplně v tu chvíli prostě bylo jasný, že je opravdu důležitý se jako v každý den vlastně dopřát úplně to nejlepší, co člověk může a vlastně dát na tu intuici. A to vlastně vnímám třeba i u těch potravin, protože teda přestoupím k tomu představení se. Jmenuji se Iva Jančíková a jsem zakladatelkou projektu Česká selka. A ten má za úkol vlastně dodat lidem ty nejkvalitnější potraviny, teda konkrétně zeleninu a ovoce, která je na trhu. Takže vlastně jsem začala už v roce 2013 organizovat vlastně nákupy s farem. A pak se to tak nějak utřídilo vyloženě na tu zeleninu a ovoce. A vlastně děláme to formou bedínkování. Tamhle paní Teisingerová s ním má zkušenost s námi, takže tam může potvrdit, jak to funguje. Vlastně si ty lidé objednávají jakési překvapení, ale je to vždycky to sezónní a to, co vlastně je nejlepší vlastně k dostání. A s Veronikou vlastně spolupracujeme už jako delší dobu, vždycky nějaký webinář nebo něco takového. A tak předám Veronice slovo, aby řekla něco více vlastně o těch samotných potravinách, že ona je tady dneska za hlavního odborníka, který rozumí těm potravinám. Děkuju, takže dobrý den. Děkuju teda za představení. Já si myslím, že s Ivou právě nás spojilo to, že si myslíme, že je fajn vlastně jíst základní potraviny a nejkvalitnější potraviny, které jsou dostupné. A k tomu budeme postupně povídat. Takže ještě jednou se představím i já. Takže jmenuji se Veronika Hanzlíková a vlastně jsem potravinářská technoložka. Vystudovala jsem potravinářskou a biochemickou fakultu Vysoké školy chemicko-technologické.
Pak jsem nešla do oboru, že bych zůstala v potravinářství, nicméně mám zdravotní problémy, nebo spíš měla jsem zdravotní problémy, velmi závažný stav chronického zánětu tlustého střeva, který se nazývá ulcerózní kolitida. A díky tomu jsem se vlastně dostala po studiích k tomu, že jsem začala tu výživu řešit sama za sebe a řešit potraviny. No a udělala jsem si rekvalifikaci, takže když to spočítám s tou rekvalifikací, tak od roku 2009, což je vlastně 10 let, se výživě vyloženě intenzivně věnuju. A zjistila jsem, že strava teda dělá zhruba 30% toho, co já vnímám, podíl na tom mým třeba uzdravení, kdy v tuto chvíli jsem bez léku, ale jsem velmi pokorná, protože vím, že to neznamená, že jsem 100% vyléčená, stále na sobě pracuju. Dalších asi 70% podle mě tvoří ta práce na sobě, myšlenky a samozřejmě i myšlenky s tím, jak jíme. Často ty potraviny můžou být sebekvalitnější, ale když my tomu nedáme tu správnou energii a nepokusíme se aspoň z těch potravin uvařit si vlastní jídlo a jíst kvalitně, tak potom vlastně tomu tělu zase dáváme trošku něco jiného, pardon, než můžeme. Já jsem napsala právě knihu pardon, o českých superpotravinách, respektive zatím je v elektronické podobě. Já tady ji mám vytištěnou, ale během pár dnů se pokusím na portálu hithit.cz vyzbírat nebo vzájemně za odměnu za tu tištěnou knihu vlastně nabídnout možnost, aby byla ta kniha v tištěné podobě, aby nebyla jenom v ty elektronické, protože já jsem ten, kdo chce držet něco v ruce a číst si. Vybrala jsem 21 českých superpotravin. Proto mluvíme i o českých superpotravinách, protože to úplně krásně navazuje na ty bedinky, kdy Iva domlouvá čerstvou zeleninu, ovoce a vlastně z těch bedinek najdeme plno superpotravin. Ono, co je superpotravina, že jo? Nemá žádnou oficiální definici. Je to prostě něco, co nám dává to nejlepší, co můžeme mít. A všichni známe chia semínka, kvinou, goji neboli kustovnici. Ale my je máme vlastně tady, nebo respektive my si je tady můžeme vlastně vypěstovat. Můžeme si na zahrádkách, můžeme si je koupit právě od farmářů. A je tam fajn, že nemusíme za to platit těžké peníze, když je můžeme vlastně si fakt pořídit z naší lokality. Neříkám, že všechny super potraviny pochází odsud, to by jsme nemohli z téměř nic, jo. Třeba taková brokolice, kterou jsem přivezla, aby jsme ji tady měli položenou na stole a nechala jsem ji v baťuhu. Tak brokolice pochází z Itálie a třeba já jsem ji v té elektronice ke knížce zařadila mezi jarní potraviny, ne proto, že v tuto dobu roste, ale protože je zelená, přidává nám tu energii, tu zelenou barvu jara a prostě energie. A navíc třeba zrovna brokolice je super potravina, opravdu číslo jedna téměř. A víme, že má protirakovinové účinky nebo považuje se za potravinu, která má preventivní účinky ochranné proti právě nejrůznějším druhům rakoviny. A dá se vlastně s potravinama pracovat tím způsobem, že můžeme i vnímat jejich barvy. A můžeme si doplňovat jídlo a do stravy podle toho, co potřebujeme a samozřejmě podle sezóny. A jaké jsou teda ty super potraviny, když už jsme začali o nich mluvit, tak aby se dozvěděli ten kompletní výčet třeba. Nedá se to právě vyjmenovat. Já mám tady potom, kdybyste chtěli pro vás leták, kde je odkaz na moje stránky veronikahanzlíková.cz, kde je i informace o tom, jakým způsobem proběhne to, aby se podařilo tu knížku vytisknout. Ale já jsem vybrala, jmenuje se ta knížka, se jmenuje 21 příběhů českých superpotravin a vybrala jsem 21 potravin, které mi přijdou prostě super. A postupně zjišťujem, že ještě budu muset dopsat kapitoly třeba o rakitníku, chřestu. Ale když bychom řekli ty základní, které fakt jako považujeme český superpotraviny, určitě je to česnek, cibule, určitě je to červená řepa, dýně. Nahodíš mě teď, mě vypadlo. Třeba řeřicha.
zelí, kysané zelí obzvlášť, děkuji. Řeřicha, to je jarní potravina, kdy vlastně řeřichu si snadno vlastně vypěstujeme na okně. Můžeme si dát na vatičku, nebo dokonce někdo si pěstuje jenom na nějakým platíčku, na mističce, na vodu, nasypou se semínka, zalije se to vodou, aby tam teda byla, aby semínka mohly naklíčit, vyrůst. Pak už není potřeba až tak udržovat, aby tam stála voda, ale nechat vlhkost, aby to nasálo a vlastně ta řeřicha během pár dnů naroste a dá se použít na chleba s máslem, posypat. Na nebo do pomazánek, nebo do polívky. U nás je oblíbený takový ta zelená polívka trošku. Přesně tak. Řeřicha, to je úplně ideální vlastně potravina, kterou můžete teď začít klíčit, nebo v březnu. Je to vlastně jarní potravina, můžete jít i do přírody, na kopřivy. A kdybych jako měla jmenovat všechny super potraviny, tak jsme tady celý víkend a ani těch 21, který jsem vybrala já, vlastně nestačí. A my postupně se pokusíme ještě vám zmínit některé konkrétní. Kdyby vás napadlo přímo konkrétní, že byste se o nich chtěli něco dozvědět, tak se ptejte. A já možná trošku předběhnu, my jsme si trošku dávali dokupy, jakým způsobem budeme mluvit, aby to mělo nějaký smysl, tak možná předběhnu ten konec. Kdy jsme se domlouvali, že bychom udělali i třeba webinář neboli takový online seminář na téma právě různých potravin. A protože já teda spouštím ten tisk e-knihy, tak jsem se vlastně rozhodla vyměnit březen měsíc knihy, jestli to nepletu, já jsem to zapomněla ověřit, za březen měsíc super potravin. Takže pak na mý facebookové stránce Laskavá výživa pro harmonii těla a duše a samozřejmě i na tom blogu, který mám na stránkách, tak bude tam i třeba host Iva a budu různě sdílet ty střípky o těch potravinách a ty zajímavosti tak, aby opravdu to byl měsíc super potravin. Tak a když jsme u toho měsíce, tak vlastně když si vezmeme rok na ty roční období, tak měli bychom jíst sezóně nebo neměli, nebo je to jedno? Myslím si, že objevíme moc dobře právě, že ano, že sezóně. Proto vlastně Iva začala organizovat ty bedinky, aby se opravdu k lidem dostalo od těch farmářů to nejlepší, co v tu dobu mají. Takže tam vlastně nám to sezónní stravování, kromě toho, že je jaksi jako nám přirozený, že jo, naši předci taky neměli pomeranče přes zimu, jahody v únoru a podobně. Já neříkám, jako proč si nekoupit jednou za čas třeba na oslavu narozenin, na jahodovi, na dort třeba nějakou jahodu i přes zimu, ale prostě fakt se snažit to dodržovat a víceméně ono to vychází levněji. Když si pořídíme přes zimu, nebo budeme mít možnost, bohužel to není vždycky kde skladovat, tak mrkev, petržel, zeleninu, něco, teda kořenovou zeleninu, něco z toho jde zamrazit. Můžeme si naložit zelí, kysané zelí, to je prostě super potravina našich předků, vitamin C, který obsahuje. Můžeme používat i sádlo. Já třeba z těch živočišných potravin taky vnímám, že máme super potraviny. Jsou to určitě vajíčka, o těch teda zatím jsem v knize nepsala, ale je to určitě právě sádlo, který má nejenom dobrý, tak podle toho klasického výživového pohledu má sice hodně kalorií, ale sádlo je vlastně přirozený tuk, který se dá mazat na ekzémy, který se doporučuje promazávat, když máte třeba nějaký jizvy po nějaké operaci. Takže prostě sádlo určitě je super potravina. Stejně tak vnímám máslo jako super potravinu, která se dá. Udělá se z másla, se dá udělat přepuštěné máslo a ghee máslo, takže to se potom používá. Na tom se dá smažit, restovat. Takže máme i v živočišné říši med třeba. Velkou škálu. A vlastně Iva organizovala bedinky i přes zimu, že jo? No to jsme letos začali, že právě ten pan farmář, se kterým nejvíc spolupracujeme, má vhodné skladovací prostory, má sklep, prostě skvělý, takže já třeba vidím to, co si dám k nám doma do sklepa, že to není tak že to nevydrží tak dlouho, jako když to je u něj, prostě ho má dobře udělaný, takže vlastně až do teďka zatím byla zelenina, musím zaťukat. Úplně krásná, že ta mrkev opravdu krásně tvrdá, prostě úžasný. Jo, a ono teda, on to nemije, že jo?
vlastně dnes v těch supermarketech máme tu zeleninu umytou, tak tam vlastně to je velký rozdíl, jo, že vlastně jak tam je ta přirozená čistá hlína, tak ona to udrží prostě čerství. Tohle vnímám jako super přes zimu, že opravdu kořenovou zeleninu můžeme použít. Červená řepa vydrží. Jsem právě přivezla tu dyni, kterou jsem nevytáhla, takovou malinkou Hokkaido, tak to je dyně mého tatínka, který teda já mám tu jak se to dá říct, výhodu, děkuju, že moji rodiče mají zahradu a můžou spoustu věcí vlastně si tam vypěstovat a můžou si to odvážet. Ale právě vnímám bedinkování jako formu, kdy fakt člověk nemá ve městě většinou ten zdroj, nebo může chodit na farmářské trhy, ale v případě, proto jsem začala spolupracovat s Ivou, se mně líbí, že vím, že si to jako s těma farmářama domluvila a že fakt tam jako hlídá tu, nebo co zvládne tu kvalitu. Takže to je super. Máme tam další téma, který jsme chtěli probrat? Chtěli jsme probrat trošku ty polské potraviny, protože ty mají u nás takový jakoby negativní nádech, ale třeba co my jsme byli zrovna na dovolený v Polsku, tak jsme tam byli úplně nadšený, jak jsme se dobře najedli. Vlastně tam v obchodech ty potraviny mě přišly jako skvělý. No a tak co ty k tomu? Ale tady samozřejmě si vybírám ty český. No, takže. Já to potvrzuju, že my nemůžeme říct, že máme české superpotraviny. Byť třeba já to nazývám české superpotraviny nebo české a slovenské. A vlastně trošku zapomínáme, že jsme ve středoevropském regionu, že tam vlastně může patřit právě Polsko, ale třeba i Rakousko. V Rakousku se třeba ve velkém pěstují dýně. Tam můžete si koupit kvalitní dýňové oleje a to je, dýně je prostě taky super potravina. Dýňový semínka, lněný semínka, lněný olej. Máme vlastně celou škálu, což je úplně super. Máme celou škálu vlastně potravin od těch, které obsahují, že nebo jsou takový ty klasický ovoce, zelenina, až přes různé tuky, v podobě těch hněných, konopných olejů, dýňových olejů a konče sacharidama vlastně třeba v ovoci. Mezi superpotraviny určitě patří rybí z ovocných, když budeme mluvit, maliny, borůvky, určitě jsem o něčem dalším psala, třeba i rajčata, podle mě, a to jsou, pozor, tam se nedá shodnout, rajčata jsou považovány za ovoce, ale oni se furt jako točí, jestli je to ovoce nebo zelenina. To se fakt neví a je to docela zajímavý, že vlastně lidi se na tom nedokážou shodnout. Ale zpátky, já jsem se zakecala. Že? Tak Polsko. Kvalita polských potravin. Znám právě, potvrzuju i jenu historku. Mám neznámý, kteří jezdí každý týden pracovně do Polska a říkali, tam je to super kvalitní, protože oni si to vyrobí pro sebe, nebo prostě hodně, v Polsku se hodně drží právě ta strava podle, nebo aspoň si to tak naivně myslím, ze základních surovin, ze základních potravin. A že si z toho hodně vaří. Vlastně Polsko, a nebo vůbec tady ten náš region, ještě dost drží tady takový to, že si vaříme doma. A čím jdeme víc na západ, tím více kupují polotovary, tím více kupují předloupaný brambory. A lidi nejsou zvyklí, ani neumí vlastně kolikrát s těma potravinama pracovat. A Poláci samozřejmě pak vyrábí na míru tomu, kdo zaplatí. Takže když prostě je ta poptávka nejenom u nás prostě po levných potravinách, tak prostě se to vyrobí levně, no, tak to znamená, že se to někde ošidí. A stejně tak jsem vlastně chtěla zdůraznit, že potravinářský průmysl vlastně není jako špatný, nebo že ty všechny Ečka jsou úplně ty nejhorší na světě. To není pravda, protože mezi Ečkama jsou zařazeny i vitamin C, vitamin E a mnoho dalších. Ale spíš jde o to, že původním cílem potravinářského průmyslu bylo zachovat bezpečnost, aby nám právě ty potraviny neplesnivěly a aby se mohly, hlavně pro lidi ve městech, aby se mohly tam jako dostat a vydržet tam, že? Než si je koupíme, než se vůbec ten spotřebitelský řetězec celý naplní. Ale postupně se to zvrhlo k tomu, že potraviny vylepšujeme, dávají se tam různé Ečka, ale je to pak jenom na nás, na tom konečném spotřebiteli, pro co se rozhodneme. Jestli se rozhodneme pro kvalitu a
ne vždycky je třeba ta kvalita nejlevnější, ale ne vždycky nejdražší. Protože teď jsem kupovala teda, já se snažím co nejmíň, ale mám je ráda, takže si přes zimu kupuju banány a třeba je přimíchávám synovi do ovesných kaší. A byly prostě, že namrzlý, nebyly dobrý. Brambory jsem teď zažila, že prostě kupovaný nasládlý nebo černý. Takže může se to stát i od toho farmáře. Ale pokud si pokusíme zajistit nejkvalitnější potraviny, ovoce, zeleninu, vlastně z těch hnedka co nejbližších zdrojů, přímo třeba od těch, kdo to vypěstujou, tak je větší šance, že nám to vydrží a bude to zdraví a pomůže nám to. Já jsem se chtěla zeptat, jak poznáme ty bezpečné potraviny, protože jsem četla třeba nějakém deníku, nebo na internetu to bylo, že třeba ohledně těch polských potravin, tak jich tam bylo vyjmenováno 133. A strašně jsem se udivila, že to byla třeba taková základní zelenina. Jako pekinský zelí, kapusta, co lidi jako moc nekupujou a bylo tam prostě nadbytek těch pesticidů. Já si myslím, jak my to můžeme poznat? Nějak, ale takhle, tam je fajn právě se snažit kupovat české potraviny. Ale to plus, to není v obchodě označené. Nepoznáte. Můžete sledovat www.bezpečnostpotravin.cz, kde i chodí právě takovýto povídání, chodí do mailu zhrnutí, co se kde našlo. Vy to jako běžný spotřebitel nepoznáte a můžete pak jenom důvěřovat, že jo, tomu, že ti, co tvrdí, že jsou bio, tak opravdu jsou. Nebo můžete jít tou formou právě jakoby, kde je přímo ten kontakt s tím farmářem, s tím člověkem, kde se dá na tu farmu jet, zkontrolovat si. Stejně tak, bohužel, to nepoznáte ani vlastně od souseda, protože to já říkám oblíbenou historku. Jako myslíte si, že jabko od všech sousedů bude bio? Ne, nebude, protože spousta lidí je zvyklých, že se stříkají. I doma na zahradě se stříká. A třeba u mých rodičů, já jsem se dozvěděla, že moje babička říká, no jo, tak my jsme jako na ty zahradě práškovali DDT, že jo, proti mandelinkám. A já, aha, no dobrý, tak něco tam v ty půdě zůstane. Jo, takže tam potom buď si to sledovat a hlídat, nebo prostě ptát se. A když půjdete i třeba k někomu právě pro vajíčka, nebo víte, že nějaký soused, nebo někde jedete na chalupu a někdo tam má jabka a řekne, hele, vem si, tak se ptejte. To je jediný co, ale nevohlídáte to stoprocentně. A dá se teda někde potom to změřit? Je možnost třeba na té hygieně nebo někde, aby nám ověřili? U potravin nevím a určitě to bude docela dost drahý. Voda jde určitě, že jo, na hygieně změřit. Potraviny, to byste asi museli do specializovaných laboratoří. Ty testy třeba dělá pravidelně právě VŠHT, analýza potravin, kde různě jde test, i dnes taky kolikrát zaplatí vlastně testy potravin. A pak je to o tom věřit, že se nám dostane toho nejlepšího, co může. A nedělat si zase z toho takový ten stres, jakože tak teď jsem si koupila jedny brambory, kdo ví, jaký byly. Jo, takže pak se dají použít takový ty fígle našich babiček, že jo, brambory na jaře, okmínovat, hodně okmínovat, vylívat vodu, nevařit vlastně ve slupce, aby se víc těch i vlastně přirozených škodlivin na jaře. Protože oni se tam vlastně tam se koncentruje solanin a klíčky a je tam prostě, už se vlastně ta brambora stává přirozeně toxickou, proto se vaří s kmínem vždycky, ale hodně loupat na jaře a třeba malým dětem do přikrmu se vůbec brambory už by na jaře neměly dávat. Se podíváme, jestli máme dobrý, máme čas. No a nebo k těm bramborům zrovna je dobrá i nať mrkve přidat. Jo. Co je dobrý? Nať mrkve. Jo. Přidat, že to jakoby je omladí, no, ale samozřejmě pak jsou nejlepší ty čerství, když už jsou. A třeba zase mě napadá ještě, když byste potřebovali něco nechat dozrát, nějaký kouzeleninu, ovoce, tak když dáte vlastně třeba do sáčku mikrotenového jablko s tou potravinou nebo s tím ovocem zeleninou, tak on tam přirozeně, když je to zavřený, vytváří etylen a vlastně dozrává se. Na tomhle principu se dozrávají i vlastně ostatní, to, co jde někde z druhé strany světa, ale
tam už jsou pak různý směsi, že jo, speciální, to je prostě přirozený dozrávání. Takže tam zase je fajn se dívat vlastně na to, že všechno to, co lidi už vymysleli, tak je prostě to, že já se omlouvám, ten pláč, to je moje dcera. A něco se jí zrovna nelíbilo, takže to už jí vzali ven. A takže vlastně jako všechno jsou nějaká inspirace od našich předků. Že jo? Oni věděli, jak dozrávat třeba, že to jablíčko, nebo když právě chcete, když už teda byste si koupili nějakou kostovnici, tak můžete vlastně, aby změkla, tak zase jablíčko dát do stejného sáčku nebo se sušeným domácím ovocem a ono vám to zvlhne a vlastně nabere to takovou tu vlhkost. Že kdo má zuby horší, tak přesně, to ukouše. Je černý bez super potravina? Takhle, určitě, jak jsem říkala, ona vlastně není pevná hranice. Takže je to potom podle pohledu. Já jsem teď zjišťovala mezi svýma čtenářama, co vlastně oni považují za super potraviny. Takže na spoustě věcí jsme se shodli a pak už mě někdo psal. A piš o bylinkách. A já říkám, ale já nejsem jako bylinkářka, už se jako těm bylinkám nerozumím tolik. Takže z tohohle hlediska se bez dá použít jako super potravina taky, nebo prostě, že jo, má využití bezová šťáva, dá se i vlastně v těstičku obalit. Těstičku jako řízek. Kosmatice, že jo, se tomu někde říká. Takže má určitě prospěšný, primárně bych ji ale mezi super potravinu neřadila. Tak a my jsme tam se bavili o tom, jaké super potraviny zmíníme, tak tam byl česnek, že a cibule. Mm-hmm. Tak určitě. Ty tak používáme vlastně denně, takže pověz, jakou máš zkušenost, ty jsi vlastně říkala, že se vyhazují třeba i česnekové výhonky. Jo, ty česnekové výhonky na jaře, no, nevím, jestli to znáte, kdo zná česnekové výhonky. Jo, tak výborně. Já osobně já taky jsem se úplně měla. Zamilovala. Tak povídej, prostě. Jak se dají použít. Vlastně ve chvíli, kdy ten česnek vyraší, že jo, před květem, kdy se tam začne objevovat ten kvítek, tak běžně farmáři to uštípnou, ten výhonek, a zahodí. No ale ty, co se zaměřují na bio, tak vědí, že prostě to je výborná potravina, takže to naštípané výhonky se normálně zpracovávají. Tak tady budeme mít Říká se tomu právě jarní fazole někdy, že vlastně se to dá nakrájet na malý kousičky a pak to působí jako ty zelené fazolky, které jsou pak v srpnu. A my třeba máme oblíbený zrovna z tohohle česneku jarního, že vlastně na mlýnku, na maso, to přemeleme dvakrát a smíchá se to s olejem a se solí. Vlastně na internetu najdete recepty nebo i na tom webu českaselka.cz, tam to mám popsaný. A že vlastně to si dáme do skleniček, do lednice a vlastně pak do polévek, do omáček, pod maso, vlastně na celý rok to vydrží takhle naložené jako pesto a je to výborný, takže opravdu doporučuji tyhle ty A já se k tomu česneku připojím, že vlastně česnek můžeme používat celý rok, vydrží většinou, ideálně samozřejmě český a od farmářů, ono fakt záleží pak na odrůdě, ale většinou ten česnek český fakt má jiný grády než ten čínský. A mně se třeba vyplatilo nebo osvědčilo nakládat česnek nebo nastrouhat česnek a zalít to ghee máslem, přepuštěným máslem, ideálně čerstvým, že se to vlastně zakonzervuje a můžete si to dát do ledničky a odebírat. Třeba jsem tak pekla králíka, pomazala jsem ho právě tím přepuštěným zatuhlým máslem s česnekem rozdrceným a má úplně jinou vůni a chuť. Stejně tak vlastně se dá použít cibule. Nejenom na klasický, nebo vůbec česnek se používá i jako přírodní, že jo, léčivý prostředek, dává se do vývaru, dává se do nejrůznějších i směsí bylinkových. Prostě velmi, velmi prospěšná, opravdu super potravina. A u cibule, tak cibuli tu používáme snad jako základ všude. Kdo by si dal guláš, že jo, bez cibule, to by asi nebylo to pravý ořechový. A obě vlastně
obě potraviny mají sýrné sloučeniny a ty jsou ty, které vlastně pomáhají mimo jiné, nejenom ty, které pomáhají pardon, já jsem přemýšlela, je tady s tím šustí, nevím, jde to slyšet? Jo, no, ono pak ještě na kameru trošku bude problém, ale snad to zvládnem. Jo. A tak vlastně, že jo, zase přírodní lék na kašel, cibule. Takže dáte si, nasekáte cibuli s medem, další super potravinou, necháte vlastně odstát na teple, aby se tam pustila ta šťáva a pak teda dáte třeba do ledničky a odebíráte tu šťávu na lžíci. Nebo se dá udělat taková ta cibulačka, jakože se udělá odvar z majoránky, dá se to vyvařit a nebo lehce povařit a vlastně s medem a zase popijet. Takže to jsou takový přirozený vlastně pomocníci na léčení. Tak. No pak jsme se chtěli bavit o červené řepě, která vlastně teď v zimě tak hojně se dá vlastně zpracovávat, i když třeba já mám zpětnou vazbu od lidí z Bedínek, že už té červené řepy někdy je až moc, co teda s ní mají dělat. Takže ta červená řepa je oblíbená, protože dobře vydrží a krásně vlastně teda barví, že vlastně ty jídla ochutí nebo se obarví tak, že jíme očima. Tak tam, co k té řepě bys? U ty řepy tam bacha na to, že ona je jako má velmi čistící účinky. A já právě v případě třeba ty ulcerózní kolitidy, nevím, jestli víte, vlastně jak se projevuje, tak protože se jedná o nemoc tlustého střeva, dobrý den, tak je to vlastně spojený s průjmama a tam třeba s krvácením vlastně. Takže když pak jsem jedla červenou řepu a šla jsem na záchod, tak jsem byla překvapená, že je to všechno červený a úplně jsem se vyděsila. Konec, je zase zpátky jenom moc a tak, ale vlastně to bylo po té červené řepě. Někdy ta červená řepa může dokonce čistit, vlastně nebo nedokážou ji přefiltrovat ani to barvivo ledviny. Takže vlastně můžete objevit tu červen až v moči. Takže ona je výborný detoxikační vlastně prostředek přírodní a současně tím, že působí, tak dokáže i vyčistit přirozeně játra. A chuťově je velmi dobrá i třeba s kozím sýrem, dá se zapít a teď přes zimu zase zapíkat s ořechama, přesně tak, zapíkat třeba dýně, brambory, červenou řepu, třeba udělat do troubí na plátky, anebo si klidně z toho udělat domácí hranolky, že? Teď klidně můžete použít ještě celer a máte prostě zdravý ideálně na pečícím papíru, aby tam nebylo moc tuku. A máte zdravý mlsání. No a takhle vlastně děláme i dýni. Tam vlastně to je docela chuťově dobrý se sojovou omáčkou lehce a zakápnout olejem a vlastně nechat to jenom péct v troubě. A je to během 10 minut. Takže jako třeba taková lehká večeře. Je to výborný a ta dýně, ta je taky super potravina. Tak co k té dýni? U dýně, tam jsme se domlouvali, že bychom vlastně připravili i článek a nějaký recepty. Když budete chtít, vlastně Iva pak pošle tady kdo bude. Jsem posílala právě to posílala. Jasně. Tak můžete tady nechat e-mailový kontakt a pošleme vám právě o dýni informace, anebo pro ty, co přišli později, tak vlastně s Ivou budeme postupně pokračovat a vlastně povídat i třeba na těch online seminářích nebo na blogu, sdílet články právě o jednotlivých superpotravinách. Ještě jsme se vlastně bavili, a to už jsem říkala na začátku, že jakým způsobem vlastně vnímám třeba to, jak se podílela výživa třeba i na mým dobrým zdravotním stavu, protože já jsem opravdu byla na tom vážně. Vlastně ulcerózní kolitida, jenom možná bude to fajn. Děkuji. Neboj. Tak. Bude to trošku lepší. Dobrý? Je to v pořádku. Tak. Takže vlastně myslím si, že opravdu u někoho může třeba dobrá strava dělat až 50%, jo, toho, co vám změní vlastně váš zdravotní stav.
plus ta kombinace s tou myslí. To určitě jsme zmiňovali. Ještě jsme říkali nějaké další téma? No, chtěla jsem se tě právě zeptat, co si myslíš o vlivu právě té kvality té potraviny na, i na okolí a na zdraví a na peněženku. Určitě. Já to připodobním teda, ne, to není to super potravina, ale připodobním to trošku k šunce a příkladu u šunky. Že? Když si koupíte 80% šunku, to znamená, že má jenom 80% masa a zbytek jsou různé aditiva, pojídla a sůl, tak a máte, pak si koupíte 96% šunku, tak ono, když se to spočítá na obsah bílkoviny, to je to, co vlastně z ty šunky chceme, to, co nám buduje svaly a dává takovou tu sílu a energii, tak právě se vyplatí ta 96% šunka. To je stejný s ovocem, se zeleninou. Když si koupíte jabko, že jo, tady pocházející od nás a dobře skladovaný i třeba na začátku jara, tak ještě tam nějaké vitaminy zbydou. Když si pak koupíte ty umělohmotný, na zdraví, umělohmotný jabka z Nového Zélandu, nebo já nevím odkud, z Holandska. I když tam třeba bych se těch evropských potravin úplně jako nebála, ale je to už... Ty dostávají takových dotací na to stříkání, že stříkají jednou tolik, jak český. Jako, co vím, tak jako celkově čeští i ti nebio farmáři nebo vůbec, tak se právě nestříká tolik, nejsou na to ty dotace. A ono je to taky docela drahý, co si budeme povídat. Takže vlastně ušetříme i peněženku v tom, že si platíme méně pesticidů, když budeme kupovat ty kvalitnější potraviny. A u toho Nového Zélandu, to jste mě připomněla s tím stříkáním, historku naši známí byli na Novém Zélandě právě trhat jabka a říkali, Nový Zéland považujeme většina z nás za takovou ekologickou zemi. A říkali, že jim jako na začátek prostě poručili, ať si přijdou ve špinavém nebo starém oblečení, ať si vezmou rukavice, jakože proč. A zjistili, že to tam kontinuálně několik hodin v kuse stříkají, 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 pak tam naženou ty brigádníky, který právě si zašpiní od těch látek, které tam na to nastříkají, a zase pak, až se to pozbírá, tak to jede na novo. Jo, takže třeba to není všude, ale tam bych právě věřila a měla tu důvěru k těm českým pěstitelům a nebo důvěru. Musíte si to ověřovat, samozřejmě, pokud to jde, nebo spolíhat na intuici, o které jsme se bavili na začátku. Často to víte, často víme, hele, jako nedělej tohle, nekupuj si to. Tak i v případě toho jídla. Jo, nebo jíst i nejenom v sezóně, ale prostě podle chuti, protože každá ta potravina má určitý tepelný účinek. A nemusíme se inspirovat ani tradiční čínskou medicinou nebo stravou podle ní. Mě teda hodně inspiruje, ale vlastně můžeme se podívat i na naše předky. Fakt věděli, spoustu věcí používali, tak jak to jako cítili. A tohle si myslím, že to je to, co byste si možná měli z dnešní přednášky odnést. Že se nemáte bát důvěřovat i svoji intuici a prostě i v případě jídla a jíst dobře, tak si jednou za čas dáte i něco z jiné země, jednou za čas prostě koupíte brambory, které asi jsou stříkané, ale důvěřovat tomu, že vlastně se děje to nejlepší, to, co se má. Tak. Tak a já bych tady na závěr, že možná jste tady nějak zpraští, chtěla říct, že vlastně v letošním roce bychom chtěli rozjet bedínkování i tady v Praze, protože vlastně ten pan farmář je asi 40 km od Prahy a my doteďka jsme to vozili směrem k nám, protože samozřejmě mám svoje osobní důvody, aby se zelenina dostala primárně k nám domů, abych s ní mohla vařit. A teď vlastně jsme si říkali, že vlastně, jak to je blízko k té Praze, takže děláme bedínkování i tady a vlastně vzniká výdejní místo na Palmovce v zahradě Kotlaska, to je komunitní zahrada a vlastně začneme začátkem května tam vlastně také vozit od něj. My vlastně to je takový koloběh, že vlastně jednou za týden vlastně
se nataškují ty bedínky, které jsou ve smyslu jako překvapení, ale je to opravdu to sezónní, takže ze začátku jsou hodně saláty, vlastně z té jarní zeleniny, pak kedlubny, řektvičky, pak bývá roketa z těch prvních. A dokud ještě jsou vlastně v zásobách ty loňské jako mrkev, brambory, řepa, petržel, tak vlastně ty udělají trošku tu váhu, ale pak tam jsou hlavně ty saláty a nějaké bylinky. No a postupně vlastně ta bylinka vždycky nabývá na váze, takže jak dorůstá vlastně čerstvá ta řepa, cibule, právě ten čerstvý jarní česnek a pak i ovoce typu jahody, třešně, vlastně vždycky to, co se sežene, co je vlastně k mání. A teď minulý rok jsme začali spolupracovat i s borůvkovou farmou, takže jsme měli i borůvky, což byl výborný, musím říct. A pak k podzimu zase to jsou takové ty cukety, dýně, patizóny, ne, že ty bedínky už jsou pěkně těžké, ty zimní. Teď vlastně měli premiéru, a tak jsem si říkala, budeme jezdit jenom jednou za 14 dní, uděláme je dvojnásobné. No a teď já, že si u té kompletace jsem, nebo spíš to i fyzicky teda zvedám, tak teď, jak jsem otěhotněla, tak jsem říkala, no, tak co s tím, taková tíha. Takže vždycky manžel teda pomáhá a další pomocníci. Takže teď vlastně na tu Prahu říkám, tak hurá, teď už budou zase ty klasické letní bedínky, které vlastně zvládnu zvednout, no pak se budu starat víc o miminko, takže budu mít pomocnici a věřím, že to teda půjde tady dobře i v té Praze. A mám tady pro vás letáčky, takže takhle si to pošlete, vlastně by vás to ale obecně zapujalo, já to i do toho stoupím, takže obecně vlastně Iva má stránky českaselka.cz, takže tam se dají najít všechny informace podstatné. A kdybyste ještě měli nějaký dotaz, máme chvilinku, můžete se ptát. Chtěla jsem se zeptat, prosím, jedna přítelkyně se taky takhle jako vozí zeleninu od nějakých farmáře a říká, že to meje proti tomu, aby tam nebyly paraziti anebo bakterie, nebo byly v MMS. Jak to doporučujete? Takhle. Já si myslím, že pokud je to opravdu od farmáře, že není potřeba to něčím takovým čistit, jsou i různé přípravky, vím, že někteří si to třeba vozili ze Španělska, jakože na očistu právě potravin, ale tam to bych u těch konvenčních, rozhodně ne u těch farmářských. Ale jinak na očištění je dobrá soda, vlastně to dáte do lázně se sodou, tam vlastně jsem viděla statistiku, tam bylo asi 95% účinnost vlastně v té vodě se sodou, pak vlastně je dobrý i octová voda na chvilku to nechat, a nebo do horké vody, pokud máte obavu z nějakých bakterií, tak samozřejmě to může být v každé půdě, na každé potravině. Že? Takže tam vlastně ta horká voda, tomu se říká blanširování, že krátce strčíte vlastně třeba zeleninu, brokolici do horké vody spařit a tam pak vlastně je to takový to krátký jako zbavení těch bakterií. To se používá i vlastně v přírodě, teda v přírodě, v potravinářském průmyslu, že se vlastně krátce oblančiruje ta zelenina, která pak jde třeba do mražených směsí. Takže určitě. A ocet, to jsi mě připomněla, ocet je určitě další super potravinou, protože dá se použít... Jablečný. Nejde o to až tak, že jestli je, ono, kvasný ocet, to je prostě jenom ocet, ale ten kvasný ocet používejte na dezinfekci kuchyňské linky, na omytí ovoce, na vodní kámen, na baterii vodovodní. A pak můžete ty chuťově lepší octy a přirozenější, víc opravdu, jako že to není ten zase ten klasický kvasný průmysl, ale z jablíčka, tak použít do salátu, do zálivek a zase je to. Tam podpoříte, když se na to podíváme z hlediska čínské medicíny, ocet je kyselá chuť a podpoříte vlastně játra. Jo, takže játra mají rádi kyselou chuť, játra jsou období jara a tohodle období, nebo
vlastně už začínají, teďka už se nám to láme, už pomalinku zima končí. Takže vlastně jemnou chutí, nepřeháně to z kyselosti, ale jemným okyselením potraviny zase doplníte tomu tělu, co potřebujete. A s tím se dá hrát. V zimě potřebujeme zase podpořit ledviny, takže tam se dá pracovat vlastně buď zahřívat, aby ty ledviny mohly fungovat, nebo potraviny, které se hodí k elementu zimy, což já třeba rozepisuju právě v té elektronické knižce, kterou doufám, teda, že se podaří vytisknout, a víc informací najdete na veronikahanzlíková.cz na mých stránkách, tady mám taky potom pro vás letáčky, rozdám. A já teda ještě na závěr, úplně je to mimo téma, bych vám představila knížku, kterou jsem vlastně napsala minulý rok pro svoji dceru. A je to knížka pro 5leté až 10leté děti a je o financích, protože jsme začali řešit počítání kapesného a vlastně myšlenkou je, že vlastně člověk může být i s málem. Samozřejmě, když někdo dělá bedinkování, tak musí být hodně s málem. A vlastně jsem ji i ilustrovala a prodávám ji na webu Pohádky skřítka penízka. To je jakoby oddělená oblast od té zeleniny, ale určitým způsobem to určitě souvisí, protože... Určitě, já tě doplním, protože příklady, že jo, dětí i třeba na tom ovoci, na zelenině, nebo na sladkostech, protože často prostě děti, že jo, chtějí sladkosti, takže já jsem... Přiznávám, já nejsem zrovna ten výživový poradce, který opravdu jenom jí sladkosti. Pardon, ona se mě šla na mikrofon. Teda jí sladkosti, který je jenom zdravě, takže i svým dětem teda občas dopřeju nějakou sladkost, nebo zatím jiné, ta je malá, ale syn postupně začal dostávat kinder vajíčka jako dárky, úžasný, no. Tak ono je to prostě krásně zmáknutý, oni tam mají to překvapení a teď už je občas chce, tak občas mu tak jako dopřeju a třeba dáme půlku. A teď jsem právě ty finance s ním řešila tak, že se koupal a chtěl hodně vany, hodně vody, tak jsem mu vysvětlila, že jsou to aspoň 3 kinder vajíčka a že teda musí si zvážit, jestli teda sladkost, nebo se chce koupat v hodně vany. V vodě je fakt, že by si vybral tu sladkost a raději méně vody, ale dá se vlastně komunikovat i s dětma o těch potravinách a o penězích. Takže no, ono je to prostě o hodnotách, ono je to propojený všechno se vším. Takže děkujeme za pozornost.